ne? Lepo, zabavno. Ne bojte ne psaru vas, imate to pekni. To bih htio bez skutečnosti. Kudi to ne dava. Bubbles. Tamo vas. Ali. Ali. Jeba. Ali. A neko do kopce vijez. Dobri dan. Jel to njegov za vama? Ne, ja sam. Vidite tu. To je fuj do kopce, tijel. A ne z kopce. Děkuju. Tijel, ja sam myslel, že to jde z kopce. Ne, zase do kopce. To se není pravda. Tijel. Konečně, tady je to enduro, děkuju, na potřetí jsem se trefil, v pohodě. Jo, děkuju moc, já už jsem tu potřetí, teprve dneska jsem se trefil. Jo, děkuju. Já přibrzdím, nebojte se. Jenom na jednu stranu a já se vejdu na tu druhou. Děkuju. To je paráda, to je bomba. To se mi líbí, to bych chtěl jet znova. Jo, děkuju.
Det er bomba, det er bomba. Děkuju. To je pěkné. A kam dále? Semhle asi jo. Jo, v pohodě, já počkám. Děkuju. Je to už jsem dole. Takže tohle to byl Altánek Enduro a teď už jsme na Zbraslavi, no, takže zase bude šlapačka nahoře. Ach, jo, vypnul mi já. Takže teď to vezmeme asi nahoře. Dáme to.